Reprodukce u psů. Svázání, kopulace. Svázání je přirozený a nezbytný proces u psů, který trvá 10 až 30 minut. Kdo ho ovlivňuje? Oba partneři. Pes. Jeho tkáň, bulbus glandis, se v pochvě nafoukne a mechanicky se ukotví. Fena. Její poševní svaly se kolem penisu pevně stáhnou. Proč k němu dochází? Udržuje tlak pro cestování spermií. Zabraňuje úniku ejakulátu. Krytí a počet štěňat ve vrhu. Častý mýtus, za počet štěňat může pes. Pravda. Fena určuje maximální počet štěňat, počet vajíček. Pes určuje, kolik vajíček bude oplodněno. Načasování, chovatel. Nejdůležitější faktor. Krytí v ideální den plodnosti, zpravidla 10. až 15. den hárání. Životnost spermií a více otců. Životnost. Spermie přežijí v těle feny 5 až 7 dní. Superfekundace. Možnost oplodnění různými psy během jednoho hárání. Výsledek. Štěňata od různých otců v jednom vrhu. Velikost štěňat při narození. Fena, inkubátor, hlavní regulátor. Její tělo brzdí růst plodu, aby byl porod bezpečný. Málopočetný vrch. Větší štěňata, víc místa a živin. Početný vrch. Menší štěňata, dělí se o prostor a živiny. Genetika. Otec ovlivňuje velikost štěněte v dospělosti. Matka ovlivňuje velikost při porodu. Určení pohlaví štěňat. Kdo za to může? Pes. Úplně stejně jako u lidí. Princip. Fena dává chromozom X. Pes dává spermie X, fenka a XO pes. Ovlivnění. Čistě statistická náhoda. 50-50. Chrnutí pro chovatele. Nerozpojovat. Svázání je přirozené. Testovat progesteron. Načasování je klíč k počtu štěňat. Klid feny. Stres může způsobit ztrátu plodu.